V pátek 23. a v sobotu 24. září se konají volby do obecních zastupitelstev. Budeme při nich rozhodovat, kdo v příštích čtyřech letech povede naše město. V Tachově jdou do voleb celkem čtyři subjekty. S jedničkou Patrioti Tachova, s dvojkou Idealisté pro Tachov, s trojkou Uskupení zalepší Tachov a se čtyřkou Združení Volím Tachov. Vůbec poprvé nemá svoji samostatnou kandidátku, žádný nadná politická strana jsou to subjekty eh, Združení nezávislých kandidátů a ve dvou případech eh, těm nezávislým kandidátům přibývají i politické strany. Volit budeme celkem 21 členů městského zastupitelstva. Všechny kandidující subjekty postavili plné kandidátky, tudíž v Tachově budeme vybírat s celkem 84 kandidátů. Volit se bude jako obvykle na 14 místech, pro tentokrát žádné změny v sídlech voleb místností nejsou. Již při minulých volbách jsme hlasovali na stejných místech. To znamená například ve škole, v základní škole Zárečná jsou tři okrsky. V základní škole Hornická máme okrsek. V Mraveništi máme okrsek. Samozřejmě v osadách Oldřichov a Velký Rapotín. Dále je okrsek na náměstí v bývalém Městském kulturním středisku v Katu a dalších prostě celkem 14, 14 sídel. Volební lístek pro komunální volby bude jeden. Najdeme na něm všechny kandidáty. Při samotných volbách může volič lístek upravit hned třemi způsoby. Tím prvním je zaškrtnout celý kandidující subjekt. Druhou možností je vybrat konkrétní lidi napříč všemi subjekty, v případě Tachova tedy až 21 kandidátů. A nebo si zvolí kombinaci, kdy například z různých stran vybere jenom 10 men a zbytek zvolí tím způsobem, že zaškrtne okýnko před názvem daného politického subjektu. Jako první tedy vybral těch 10 men a následně těch zbývajících 11 bude přiřazeno z toho politického subjektu, který si, který si ten občan vybral. Pokud bude zaškrtnuto víc jak 21 jmen nebo například dva subjekty, volební lístek je neplatný. Ve svých schránkách by ho měli lidé najít nejpozději tři dny před volbami. Samozřejmě může se stát v některých případech, že se prostě hlasovací lístky nedoručí, ztratí se ze schránek, ta situace může nastat. Je potřeba říci, aby občané nepanikařili, prostě přijdou do volební místnosti a tam samozřejmě hlasovací lidsky k dispozici budou. Komunální volby jsou specifické v tom, že pokud člověk není v době jejich konání v místě trvalého bydliště, volit nemůže. Pro tyto volby, protože volíme konkrétní zastupitelé své konkrétní obce, tak je logické, že něco takového jako volický průkaz, jako je tomu třeba u parlamentních voleb, neexistuje, protože je v podstatě nesmyslné, aby, dejme tomu, občan Tachová volil, volil zastupitelstvo v Plzni, protože samozřejmě to si volí občané Plzně. Doplňme ještě, že při komunálních volbách v roce 2018 byla volební účast v Tachově necelých 42%.